No, dobré ráno. Dobré ráno, je tady další Long Dark, další cesta, která nás čeká v tomhle tom zamrzlým, hnusným světě. Vážení přátelé, od doby, kdy jsme se tady viděli naposledy, se tady to trošku víc změnilo, rozsekal jsem, co šlo vůbec, kde co jsem dokázal, připravil jsem si hodně dřeva, považil jsem, co šlo a vůbec a hlavně rozdělil si tento náš majetek, který tady máme a který tady zůstane, který si sebou nevezmem. Odrostky ty nám pořád schnou, já teda tady na ně čekat nebudu. Jediný, co si ještě sebou vezmu, je tohleto všechno pití, co tady mám, jinak jsem značně přetížen, ano, velmi, velmi přetížen, ale jak jsme o tom mluvili v minulém díle, já se pokusím to udělat tak, že vyšplhám nahoru, vezmu, co půjde a sešplhám dolů. Nechávám tady hromady vody, já teda ještě mám u sebe suma sumárum, litr 13 nám bude stačit, protože máme hodně navařeného čaje. Já jsem to udělal schválně, aby jsem ho mohl pít. A taky právě proto, že my jdeme do volné přírody a uvařený čaj já ohřívám na ohni, čímž se zahřívám. Ale o tom potom. Takže sníme tady, co půjde. Pořádně se dofulujeme, dáme si vodičku a jdeme. Máme docela pěkný počasí. Je pošmourno, teda, to vám povím. Jako u mě doma, to je hrůza. Furt ve mně to vyvolává spánek. Jinak tu jsem vzal, prosím vás, tu pastičku. Takže jich máme sebou. Tak, jsme značně přetíženi, ale lomeno, co vždycky říkám, nedělat to. Hlavně ze začátku, kdy jste zranitelní a nemáte s tím zkušenosti. Teď už to jde, protože můžeme, že jo, můžeme se rychle přemysťovat, když si to vyhodíme z inventáře a můžeme se kdykoliv vrátit na základnu, kterou máme zřízenou. Předpokládám, že když je takhle hnusně, tak ještě nějakou dobu by to mohlo vydržet, než se spustí zbouře. A ona se spustí, takže si budeme muset rozmyslet, co necháme nahoře, jo, a co vezmeme s sebou dolů, protože se může stát, že zrovna když budeme chtít šplhat nahoru, přijde bouřka a budeme mít problém, vážení přátelé. Takže plánování a nějaký ten jiný plán jirunk je zkrátka na místě. Zajíce jsem tady nereguloval, vlci mi zregulovali ty vzadu u tý mýtou z farmy. To jako byl docela náklep, protože ty vlky, co my jsme oddělali, tak nahradili úplně jiný vlci, jo, úplná šílenost. No, jinak jsem teda tady hele, tam zrovna jeden leží postřelený, ale toho pitvat nepůjdem, jo. Jinak říkám, moc jsem tady jinýho nedělal, jo, tuhle jsem vařil a tamhle tohleto dny ubíhaly, jo, to bylo vidět, ale jinak jsem se teda věnoval během dovolený, která mě teda běžela, myslím si, že od posledního dílu, tak to jsem se věnoval jiným hrám, Kerbal Space, Kerbal Space Program, tam jsem lítal na měsíce a vůbec trochu jsem se vrátil ke Kingdom Come Deliverance a vůbec, jo, no takže zkrátka dobře, bavil jsem se po svým, no nicméně, máme tolik, kolik toho máme, musíme se zbavit některých věcí, jo, vážení přátelé, vím to určitě, takže 0,75 kůži a nějaký hadry, zahodíme úplně všechno, plus kůže, tyhle cty, který momentálně jdeme potřebovat. No, moc jsme se neodlehčili. Takže kanistr půjde do čiče, půjdou těžké věci do čiče. Puška, která tady zůstane, nějaký páčidlo, blum, a nebudeme určitě teďka momentálně svítit. No a můžeme, jo? A můžeme. A proč jsem to udělal? Jo, tak to teďka bude trošku trošičku tento, jo, v rychlosti. Ale ono dolů to jde snadno, horší je to vždycky nahoru. Máme tady jednu, nebo je to mezi patro, takže tam asi si odpočíneme, když počasí dovolí. Ale proč jsem to udělal? My jsme si tam všechno dali pryč. Oh, sakra! To byl velkoskok, vážení přátelé.
Až jsem si roztrhala věci, tady jsem si pracně zašívala, ale vidá, co tady máme, jeskyňku. No, tak to je jeden z těch důvodů, že jo, máme tady jeskyně, nevadí. Jo, proč jsem to udělal? Protože já se proto vrátím, bum bum, hele, já tu jsem sebou vzal. No, nevadí, taky využijeme. Revolver, tady nás nic nekousne, tak ho zahoď. Bum bum bum, a všeho se zbavíme, co půjde. Tady medvěd nebude, to nás nahoře nezastihne. Bouře. Ping ping. Enter, tohle je jaký těžký. Máme tam nějakou pušku a tyhle věci. Jo, nadělal jsem si vlasce, jo. Bylo jich 10, jeden jsem teda použil na rybářskou výstroj, ale šijem s tím všechno, že jo, takže je to jasný. Tak tohle dáme pryč, nějaký konzervičky. Jasný, za všechno. Wow. Ještě bysme, ale mám ještě nějakou zvěřinku s sebou jsem si vzal, to jsem neplánoval. Tak a je to, a vzal jsem si sebou jeden tenhle ten báglik, který chci teda odložit někde jinde. No, chtěl jsem ho nechat na Meadowsově farmě, ale když jde s náma, tak co ne, proč ne. Tak a teďka vylezu nahoru pro vybavení, který tam mám, který jsem tam nechal, jo. Protože můžu, protože mám čas, že jo. Mám tady i jeskyni, můžu si tam zatopit, takže pokud by mě chytla bouře, no problémo. Takže hop na to, polezeme a jsem plná síly docela, takže to ani nebudu, no i když vidím ruku, vidím ruku. Vidím ruku, no ne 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 ne. Vidím ruku a vidím tož velmi špatně. Jo. Když bych tam vyšplhala, nějak jsem se šplhala. Fuj. Docela jako, nebylo to dobrý. Já mám kafíčko, kempe. Dáme si na 100% kafe, asi tady přespíme, protože hodně budeme... Budeme hodně spát ve volné přírodě, jo. Proto jsem si sebou vzal tolik vybavení, aby jsem se k tomu konečně dostal, protože chvilku potrvá, kdyby to snad šlo. Jo, myslím si, že jo. Ještě s nějakým odpočínkem tam, no to, no, je to lepší. Jo, no tak, pojď. Já si myslím, že to neslezu dneska už, jako dolů na podruhý, že bych to... že bych to jako dala... ještě tamhle dolů, jo. A znova nahoru a pak to. Kolik je? No, ono je celkem ráno, jako. Kdybych si dala 20 tady, v jeskyni. Možná, kdybych to dal. Tak jo, připravená, jdeme. Tak pojď. Se myslím, že to bude zrovna momentálně o fous. Ale není žádný problém v tom stop. No tak, holka, myslím si, že bych to dala, hlavně se nekoukej dolů. No, no tak, dneska mě, co to vidím, ptáky, ne? No, tak, spacák jsem si, nechala dole, jako. Když si dám ještě jedno kafe, myslíš, že bych to nezvládla? Dolů? Co? Já nevím. Ráda bych se zabila. Tak. Myslím si, že bych to mohla zvládnout. Pokud se zabiju, tak to hezký nebude. Dáme to, tak jo. Rychle slaněvat dolů. Jo. To dáš. Kemfino, dáš to. Jo. Je to v pohodě. Já si myslím, že to dám. Chtěl jsem si odpočinout na skalní římse, ale sleduju tu ruku a je to v pohodě. Když jsem přetížená, no. Blbý bude, když spadnu dolů teďka. A sakra, něco si zdám, no ne, no tak, no tak to už je pár centiáků, ale vím na stopro, že.
Je teda dolů na 100% neslezu teďka. Dobrý. Ale dala jsem to. Kolik je? Na to, že jsem teďka vyšla s mídou z Parmy, tak jako to tady můžu klidně zapíchnout, ale mám miliardy zápalek, takže kdybych si tady chtěla zapálit oheň, tak to vůbec vadit nebude. Tak jo, vzrušení. Tak to si dáme. Zídem a to jsme poudělali, já se potřebuji vyspat, dej tam aspoň 4 hočky. Že můj, to je teda nářez. Mám aspoň 4 hočky, no a pak si uvidí, co bude. 135 dní jsme dali, hele. A venku je docela i hezký počasí. Tak nevím. Dej tam ještě 3 hodiny. No a pak to bude jakový kvapík. No ale nicméně, vybavení, který mám sebou a se kterým se tahám, takhle přetížený, říkám, bude nám ku potřebě, když půjdeme právě do té volné přírody, protože tady nás čeká tohleto rozlehlý zamrzlý jezero, který samo o sobě, tak pojď, to dáme, všechno, co si šplhám, bude to za náma, bude pryč, bude to samo od sebe. Takže nás čeká tohle jezero a vůbec, a potom močály, jo, nebo prostě takovej ten, taková hnusná příroda, kde se můžete propadnout do ledu a vůbec vám není hezky a tak dále, takže tam se bude hodně tohohle toho materiálu právě hodit. Tak, teď tady necháme pušku, tady vyhodím 3 kudly, tohle je prostě zkrátka celý znova. Pak mám pistoli. Jo, já pevně doufám, že ta bouchačka je v tom nahoře. Když ne, já nechci dvakrát. Nevadí, jdeme. Dáme si kafe, kterýho mám právě za tímhletím účelem hodně navařenýho. Jo, já mám kafe 3 a okolo, takže tam by neměl být žádný problém, když tak jsem schopná si uvařit. Protože teď si myslím, že za nějakou dobu, až budeme sláňovat, teďka půjdeme normálně už jenom po ledu a budeme se vyhýbat vlkům a vůbec všem a hezký to zkrátka, prostě, no, nebude. No tak, jdeme, já jsem nikdy nešplhala tak často, jako šplhám teďka. Takže mi to vlci ukradnete. Tak dobrý. Nicméně Long Dark zase po těch změnách, nebo který tady byly v tomhle tom, mě je bodné, protože vám říkám, lítání do vesmíru samo o sobě je změna a vůbec jezdit ve středověku, to samý nevím, dám si ještě 2 hodinky, lajzneme to v noci, jo, ať máme plno sil. No, takže prostě zkrátka teďka zase nějaký to přežíváníčko, ať je. Tak, tohle máme, no, jak vidno, dřevo tady necháme, to nás vůbec nezajímá, ale jak vidno, už se nám setmělo. No, už jsou vidět i hvězdy, tamhle někde lítá kemp ve svým sojuzu, co si postavil. A vůbec, kde mám si věci, jo, tady. Tak já pevně doufám, že bude všechno vzít, nebo se tady budu muset s něčím rozloučit, protože čas pokročil. Mně se nechce běhat tady ve tmě samotnýmu. Jo, tak. Samotný tu teda rozhodně nechci běhat. Tak jo, přetížení, jak jsme na tom. Ale celkem docela dobrý. Možná by to spravil tadyhle trochu dlabanec. Jasný, ten nám pomůže, jes. A trochu vody, protože vodu si navaříme, ještě máme hromadu čaje, který ho právě vypiju za tím účelem. Takže teď jsme ready. Jakože jsem velký kafář, tak si dáme. Nemám žízeň. Nevadí, já to risknu, jdeme. Máme všechno, jo. Tak jdeme.
Jo, poslední lezení a konečně jdeme, zaplať pámbu, protože už se mi z toho tady motá jazyk pomaličku. Zaplať pámbu za Long Dark, ale to ty lana by tady nesměly být, anebo aspoň kdyby přidali něco, co se týká jakoby těch karabinek, jo. Jinak jo, ještě mám sebou náhradní kůži na vlka, jo. Protože vlci se dlouho sušejí, 7 dní, což teda mě nebude trápit, protože bych rád sejmul jednoho medvěda. A místo, kam jdeme, je teda medvěda plné, jo, je tam jeden, jo. Uneseš, víc toho totiž už neponeseš, jo, už víc nebude teďka už. Teď už se jenom musíme dostat na naši ubikaci, jo. No, to si bych mohl udělat takhle, kontrola zbraní mám i tady, je to dobrý. Tak, dej to sem. Říkám, dej to sem, Kempfe. Protože vlci jsou tady. Vážení přátelé, ano, i zde jsou vlci. Tady ty různý potvory. Medvěd tady nikde snad nebejval, ale nevím, jak je to po updatech. Protože od té doby, kdy jsem to tady hrál na osobním save, se toho hodně změnilo. Nicméně je to příroda jako taková, jakou jsme byli. Teď nedávno v tom Husky Valley a... Hele, byl ten bazén tady. Jasně se to už ukazuje, co to je. A je to ještě příroda, jako jsme byli vlastně na tom kanionu, jo, který jsme objevovali spolu poprvé všichni tady. Tma je tma. Zatím ještě není jako tma v pytli, ale ona bude. Tady jsou břízky. Očekával bych tu kůru, to by bylo nice. Jo, jo, už ji vidím. Kůra by byla nice. A hlavně potřebujeme najít ubikaci. Ubikaci na noc, přátelé. Listen cool. Ježišmar. Moje topografie dostává zabrat, ale vím, že ta boudička je tady na té pravé straně. Jo? Nicméně bez... Jo, jo, je tam, vidíte ji, už ji vidím z dálky. Dřevo je nutné. My si založíme oheň, protože základní pravidlo, když zpíve venku je ano, holčičko, ty tam vzadu musíme mít zapálený oheň. Tohle to by nám dalo zima ještě není tak velká, tak si dáme. Dáme si ještě tohle. A zrovna, co nevidíme? Polární záře, paráda. My ani nemáme tolik štěstí, když v noci spíme, že jo? Zvedá se docela vítr. Vidíš to? Krása střídá. Jo, hele, to dřevo spálíme, jo, to sebou tahat nebudeme. Já když jsem byl mladší přežívačkem, tak jsem sebou táhl kde co. Nevadí, dřevo spálíme. Tak právě i to, jakoby, rezervní dřevo, jo. To jsem měl aspoň jedno, dvě takovýhle jsem měl v zásobě. Absolutně nevím proč, jo. Možná proti jsem byl až moc opatrný, ale co jsem si tak jako zvyk, tady na to všechno, jak se hlavně mám o sebe postarat, tak už tohoto neřeším. Dřevo vždycky řeším na místě. Máte tady kocouří ocasky, jo, zapomenout, tam kde je jezero, tak si to vždycky prohlídíte, kde je zmrzlá voda, tam někde by mohlo být nějaký takový jídlo. Bacha na to, abyste se nepropadli. Na ledu. Vznikají z toho dost příjemné věci, jako jsou omrzliny, je celý mokrý, do toho věřte tomu přijde bouře. Počítám, že může být kolem 11 hodiny, takže jako nebudeme to tady tak jako řešit, ježišmarja, kanfa. Jo, dobrý, je to tady. Je to tady! Kontrola batohu. Jo, takže... Nebudeme to tady nějakým způsobem moc zpomalovat. Zapálíme oheň minimálně na 6 hodin. Tam se vyspat. Takže jsme vlastně de facto opustili oblast Milku, vážení přátelé. Tohle to já až tolik právě za Milton nepočítám, protože to město je někde tamhle na vrcholech. My už se tam pravděpodobně nikdy spolu v této sérii nevrátíme. Jo. Nevím proč. A když tak vlastně už o tom i přemýšlím, tak se vlastně k týhletý tomu jako celé už i blížíme k tomu cíli, jo, co jsme si přece vzali. A to je
návštěva právě té nově přidané mapy, nebo té předposledně přidané mapy, abych byl přesný, vážení přátelé. Co to vidíme oko? Tak, zapálíme, tohle nechci. Smyčka, králíky, máme tady nějaký zajíce. To nevím. To je dřevo, dřevo, dřevo a máme tady kam na tohle, co to je požehnaný, jo. Pokud máte, ano, nejste sem tady. Pokud máte v přírodě, a jako jsme v přírodě, tak použiju, protože toho mám dost, olej do svítilny, nebo spíš takhle, tu hořlavinu, bez troubu. Proto jsem toho vzal tolik. Nice, přidáme. Tyhle ty kamna jsou požehnaný, můžete v tom topit a vůbec napůj to celý. To je 10 hodin, krása střídá na hru. Jo, tady si udělám co? Samozřejmě vždycky vodu. Jasný, ta tam musí být. No a jelikož, takhle, není mi zima, teďka momentálně. Mně není zima. Ale pokud by mě byla, byl bych tady zmrzlej třeba na Interlooper, jo, a měl bych problém s mrznutím a ještě bych se nezahříval, tak udělám jednoduchou věc, jo. Nechám si uvařit jeden z čajů, jo, třeba tenhle ten. Jo, mezi tím stoupá teplota, tady už teda má plus pade, takže už bych se tady zahříval, jo. Ale ještě ten bylinej čaj mě vlastně dohřeje taky, jo. To samý platí, když třeba chci vyjít a mám špatný oblečení, a půjdu a budu vědět, že budu mrznout, tak si na ohni ohřeju čaj, jo. Ten čaj, až bude horkej, vypiju a on mě začne zevnitř zahřívat, takže vlastně budu mít tu výhodu vlastně té teplotní rovnováhy, jo, nějaký takový, tý virtuální samozřejmě, jo, ono mě to zahřeje. Tak, já jsem si tady chtěl rozbalit ležení. Blízko v ohně, jo, ale zase ne, abych chytnul. 10 hodin, takže když tady mám nějaký dřevo, takže bych tam mohl nahodit fůlku, to znamená celých 11 a už můžu dokonce i běhat. Bim bim, no 11, víc potřebuju a teďka si nechám něco dobrýho uvařit, vážení přátelé. Byla tady polívka, dáme si polívku. Sníme ještě zbytek toho jelena, kterýho jsme si tam udělali. No a budeme asi pravděpodobně spát, že jo? Já bych to tak asi viděl, ne? No prosím, ne? Tak. Dej to tam, aspoň mě zavodní taky. Když se napí, zhodnotíme si stav a bojovou situaci, kterou máme, to znamená voda. My máme 0,86, to znamená, ještě tak počítám. Necháme si udělat tohle 100, toho půl litru, vem to, tohle zbal. A dobrou noc, máme to na 11 hodin, takže si dáme 10. Jo. Dáme si 10, tohle to hoří, takže nás to ochrání, my nezmrzneme. Vážení přátelé, jo. To samý jako se sudem. Ten oheň nemůže zasnout, když je v těch kamínkách 136, krása a vidím co, mlhu. Kolik mám? 5 hodin, to ještě jde. Takže, když mám ještě 5 hodin v ohně a nemrznu. Ano, mám hromady bylinýho čaje, proto jsem to dělal. Můžete ho pít, doplní vám kalorie a vůbec všechno. Byť teda samozřejmě můžete se cítit ospalý, ale věřte tomu, na mě to nefunguje. Jo, zkoušel jsem to třeba, když nemůžu spát, jako myslím teďka v reálném životě, hele, vůbec to nefunguje, jo. Už jsem si asi na ty čaje tak zvyk, že to prostě na mě nepůsobí. Tak, antibiotika s 38% bereme, můžeme je potom časem vyhodit, tohle jsme si neprohlíželi a je tam kus látky, my vlastně se potřebujeme trošku upravit, že jo? No tak tohle rozhodně fakt už nepotřebujeme. Tak, bum, přihodíme tam, přiložíme tam a budeme kalkulovat, jelikož je mlha, v mlze co, správně holčičko, nikam nechodíme, takže... Pokud to samozřejmě nepovažujeme za nutný, takže si doplníme palivo.
Výborně. A teďka si spravíme hadry, který jsme si poškodili. Já jsem si poškodil co? Vlka. Mám náhradního, ale zatím nepotřebujeme. Ty čičo, a moc toho nebylo teda, ale... Co je tak nejhůř poškozený tady? Jenom ty kaloty. 93, tyhle kalhoty, ta vrchní vrstva. Tak je oprav, bude to trvat nějaký čas, třeba se mlha vybere. My jsme u tepla, jo. No, kolik je? 11 hodin, dáme tomu ještě šanci, tak si dáme 20. 20 a 2 hodiny, a pak teda jako nerad bych tady trávil, ale čas, jo. Tady zrovna ne. No, ježišmarja, to je přímo nádhera. A jak dlouho, já jsem si to tady ale chtěl zakreslit. 4 hodiny, bo. Nevadí. Nevadí. Třeba potkám někde nějaký jiný uhlík, či čo. No, ono je to jedno. Pardon. No tady zakreslit, nezakreslit, je to fuk. Každopádně to tady opustíme, protože jdeme dál. Já když jsem kempoval nahoře na Meadows Farm, tak jsem si sem jednou vlez, jenom tak, pro strandu, a prošel jsem si to tady, jo. Až potom vlastně přišlo na to, že jsem vlastně z Meadows Farm odešel tímhle tím směrem. A tak jsem to vlastně objevil, takže vlastně proto potom vím. Ale nic víc, takže pokud někdo tady má někde nějaký tajný skrýše nebo tak něco, už to tady objevil, tak mě může říct, jo. Jinak nevím, jak je to tady s tou zamrzlou vodou, s tím jezerem tady. Jestli to křupe nebo ne, hele, vidíte ho, parchanta, tamhle je vlk. Tamhle je vlk, takže ho musíme trochu opáštit. Jestli to praská nebo nepraská, jo, protože na močálech voda praská, je tam křehoučka a je problém, jo, jakmile spadnete dolů. Vy se neutopíte, to ne, jako to postava je celkem relativně dobrá, ale mrzne, jo, potom mrzne a mrzne docela hodně, jako, tak kdo ví, kdo někdy spadnul do ledové vody, tak jako umí si asi pravděpodobně představit. Tady jsem trošku čajku, jsou tam vavlci, už je vidím, zmetky, velešivý, jsem trochu taktizoval, jo, já bych je rád obešel, oni mají docela takový zajímavý rádius, jo, větřej, nevětřej, my nesmrdíme, no. Takže máme relativní šanci je obejít, nemusíme na ně, hele, fajn, nemusíme na ně přímo nalítnout, že jo, a chtíte střílet, když je nechceme kuchat, jo. I tady v této apokalypse platí, že pokud můžeme, tak tu přírodu šetříme, nebo dobrá, tak tamhle nám někdo leží. Nebo něco, ale pravděpodobně někdo, jo, tam jsme to, myslím, sledovali z vrchu. Jo, tuto krásnou pláň. Myslím, že to bylo v tom díle, kdy jsme se dostali vlastně Miltnu. Tak, je to mrtvola jelena, což nás samozřejmě nezajímá, jo, vážení přátelé. Takže my masa máme jako rasa, myslím, že tam nějaký poslední je, a jídla máme taky celkem dost, takže si hošánky obejdeme a půjdeme pryč. Ať krásně vidět naše kajíčka, kde jsme přenocovali. Jo, takže... Takže aspoň víme, kam se vrátit, jo. Plusem prostě je, že tady jako máte kde přespat, jo. Ono je tady i ta jeskyně, takže není žádný problém, když už je na tom ten člověk hodně bídně tam blíst, jo. Ale říkám, zapálíte si ty kamna, rozfajrujete, jo, břízo je odrostek. Jinak šroubkový díky, on říkal, že odrostky se neobnovují. Já to nevím, jo, protože luka má, já prostě nestřílím zatím. Takže to nevím, takže se tam ani nevracím. Shit, my jdeme tamhle, oh shit, no, oni jsou tamhle, to dobrý. Jo, takže díky šroubkovi, tady máme vousy starého muže. Jo, my
nemáme dost, takže tohle neřešíme. Takže to aspoň vím, jo, takže vím, že když půjdu kolem odrostů a už se tam nebudu chtít nikdy vrátit. Slepá ulice. Tak já mám prostě na bakát a usušit si někde, kde vím, že se vrátím. Jako to já budu muset se svartit. Nemusím. Můžu tady takhle. Hop! Hihi! Yes! Klidně si vejte, mám vás na háku. Tak, tady máme nějaký dřevo náplavový a to se nedá projít. Mám takový dojem, nešlo to. Takže právě musíme jít tady tudy. A to je spojovák vlastně na ty bažiny, nebo jak se to jmenuje, ježišmarja. Já to přesně nevím. A je to extrémně, ale opravdu extrémně nehostinná oblast, jo. Je tam vagón, jeden, ten používá snad každý survivor, který tam přijde, jako takovou menší základničku, jo, a pak je tam ještě, hele, zajíce, nebudu tě jíst teďka, pak je tam ještě taková jakoby farma, ale tam můžete jenom dostat doli, jo, mám takový den. Jo, ne, to dobře, tady ta mrtvolka jele na mě trošičku zmátla, hele, kucí, jste blízko, jo? Kucí, kabát. A jednu vlčí kožešinu, nechte si... Ne, on si nenechá říct. Není tady žádný páníček. Dobrý, ty jsi to dostal. Možná zemřeš, možná ne, každopádně... Mně to je jedno, co s tebou teďka bude. Jo, ten to asi nedostal nějak jako moc, protože se za chvilku otočí a půjde po mně zpátky. Nicméně nemá smysl ho vraždit, aby tady umírá. Tak, ho vraždit, aby tady hnil, protože mrtvý jinak ničemu nebude. Odejít z oblasti Miltonu. No je to, jsme pryč. Jsme pryč, ano, tímhle směrem. A je to pustý močál, vážení přátelé. Kolik je? Shit, budeme muset za chvilku někde přenocovat. Ale já si myslím, že tady byla českyně. Yes. Aha. Já teď nevím, jestli, když tohle se svartíte, se dostanete tudy nahoru. Asi pravděpodobně ne, jo. Jo, tak to ne. Je to pouze jenom východ. Ne, není, tak beru zpátky. Tady je to odporný lezení. Tam tudy nepůjdem. Tak. Takže se tady vyšplháte i z pustýho močálu. Tak, pustý močál, jo. Extrémně, to je hřbet močálu, extrémně nehostinný prostředí tady, vážení přátelé, jo. Když samozřejmě nevíte, je to pro vás horší. Ale jsou tady, myslím, dvě jeskyně, jak jsem říkal. Tak jeden ten vagón a na druhé straně tohohle z toho močálu je právě ta jakoby kovárna. Když tam bude kladivo, tím lépe, aspoň budu vědět, kam mám jít, když budu potřebovat si ukout nějaký ten háčeka nebo kudlu, až mi všechny ostatní dojdou. Jinak břízy v tomhletom lese hledejte kůru, ta je jasná, čím víc kůry, tím víc survivor. Jo. Nějaký jídlo tady taky je, ale jeskyně, aby pohledal. Hele, teď to zatím nevadí, ale můžete se schovat, vlastně, já vám to pak ukážu, vlastně až dorazíme na tenhle ten hřbet. Tak, jsme tady. Tak, jeskyně nějaká se nachází buď tady pravděpodobně někde pod náma, já fakt nevím, protože už jsem tady dlouho nebyl, ale když budete na téhle straně, jo, vlastně de facto, když půjdete z jezera, tak vlastně po pravé straně, jo, je po té, no tak se zase budete držet po pravé straně, jo, po téhle tý, tam je jeskyně na 100%, jo. Jinak vlastně vy sem přijdete, tamhle, jak vidíte to elektrické vedení, je tam kolejová trať a zvedá se vítra do číče. Je tam kolejová trať, po té vy přijdete, tamhle je tajemný jezero, jo, kde máme tu velkou základu. Nice. Já teď musím vymyslet teda, co se mnou, protože tohle zase bude příjemné. Jo, počasí se tady... Zatím dobrý. Vím, kam jít,
Takže by to nemělo být problém, jo. Nicméně ani kůže z medvěda. Ježišmarja, to je fičák. Ani kůže z medvěda mě není a nemusí být schopná uchránit. Vida, tamhle by byla jeskyně. Pokud jsem tam tudy nepřišel, a myslím si, že ne. A nebo je to aspoň nějaký výklenek, který by mě eventuálně ochránil. Kolik je? Večeru, wow. Hele, posledních pár kůží beru. Kůží, sobě za to. Těch kůr. Kůr kůže, no. Zase, že? No, no, je to výklenek, tak to je prd. No, ne. No, možná v této bouři by to vůbec nebylo špatný, ale... Pojďme trochu poriskovat, protože bez toho není žádný survivor zážitek, jo? Takže my se vydáme vlastně de facto k posebu. To pojdeme tady, protože na pustým močále my se zdržíme, až půjdeme zpátky z mapy, kterou jdeme. Takže to bude asi pravděpodobně tak. My to teda obcházíme zprava. Tahle ta mapa se dá i obejít zprava. Teda většinou. MP. Updatíček nebo se ztratil? Teď přesně nevím. Tak já jsem to se spartoval dolů a šel jsem si po svým, že? Já jsem svým způsobem tehdy šel ke komárně. To je vlastně, když... Ještě to můžu ukázat, tak vlastně přímo tamhle, teď na ní mířím, jo? Na druhé straně. A teď si vemte, že tohle všechno vy musíte přebrodit. Katastrofa. Ježišmarja. No je to našit, ale... Ale dá se to, hele, dá se to, jo. Opatrně po stěnách, jako pavouk. Bum. A je to, první část. Opatrně. A jsme dole. Nice. Tak, tady někde po té straně by měla být jeskyně taky, jo? A sakra, au! Kotník, ne? No, protože já... Já slejzám přetížená po svahu. Bolí to, Kempe. Bolest. Mám pilulky. Neměl bych se takhle ošetřovat. Tady, dej mi to. Prášky proti bolesti. Tak jo, a teď se ještě ošetříme, sakryš. Jo. Potřebuju trochu výchozí pozici, tak už to tolik nebude. Ale běhat nemůžu. Au. Tak. Použijeme ho. A je to. Je to paráda. Tak, nice. Můžeme zase koupit. Samozřejmě přetížený líst do svahu. Dokončí takhle. Začíná nepříjemně. Nicméně, já tam teďka musím, protože vím, že se tady pohybují vlci. Jo. Bylo by to nemilý a navíc jsou tady losové. Občas tady bejbaj. Jo, zrovna tady na tom bršku jsem nějakýho viděl. A Šroubek mluvil o tom, že má losíka bát a nemůžu si ho vynachválit. No tak jsem mu řekl, že bychom to mohli zkusit taky. Jo. Prostě Šroubek skočí z okna a kemde se to dostane. Jo, tak nice. Ale tady žádný losa nemáme, jo. Prr. Jelikož my se nebudeme vracet už, vlastně až půjdeme s námhle tý mapy, tak touhle cestou. Ale půjdeme vlastně doprava k tej kovárně. Tak si prohlídneme ten posed. Jo, ta jeskyně je nalevo, teď jsem si vzpomněl. Myslím, že tam nějaká je, nebo tam nějaká byla, protože jsem tady jednou málem natáhl kráfy. Přepadla mě bouře a nevypadalo to se mnou hezky a zachránil mě tam jeskyně. Teď chceš spát, no jako neblázni. To bych ti musel najít nějakou ubikaci, abych to ještě
rád risknul tady s našima parťákama druhou část mapy. Tak. Fajné. Nízký posed. Je to povzbudivý, protože tady jsou lidské ostatky. Víme, že se tady prostě něco dělo nebo nedělo. Nice. Energetická tyčinka. Budou tam kontajnery? Nebudou. Kde jsi byla? Ty jsem byl u letadla. Nevadí? A dvě konzervy, dřevo nás nezajímá. Oh shit. A můj milý kostěný příteli, můžeš to tady pohlídat, no my jdeme. Jo. Tak. Jelikož se blíží večer, máme tady i nějakou mlhu, vážení přátelé, tak bude nejlépe, když se vydáme na další mapu, protože tam můžeme najít jistou jeskyni. Bože můj, to teda začíná být opravdu mlha, jako mlha. Můžeme tam najít nějaké jeskyni a především se napijeme pořádně. A ne, můj chlupatý příteli, běž a odejdi pryč. Já jsem říkal, že tady jsou vlci. A bacha, jo, tady chodí medvěd. Taky, jo, hele, on prostě jde do mě tenhle. On jde do mě normálně. Teď jsi to koupil, jako. Já bych tě nerad zabil, ale hele, rozumíš, jo. Rozhodně tě nebudu šetřit. Jinak tady chodí medvěd. Kolikrát jsme mu vlezli do chřtánů. On chodí, myslím, buď ty či čo. Po této straně, jako ty druhý, jo, těle z těch vozů. Bacha na něj, jo. Dost agresivní. Jo, nemá pro to pochopení, když mu tam vlezete. A je to ten medvěd, který je vás schopný připravit o život u toho vagónu tam, co je. Ten jsme si ukázali. Ten nebyl vidět. Nicméně znamená to tolik, že ten medvěd se může ukázat tady i teďka. Takže to by nebylo hezké. Jinak z této mapy se jde i na Blake Inlet. Počítám, takže to třeba možná změníme v závislosti na tom, jak budeme plný toho všeho, co máme. A dojdeme tam, jo, tam to ještě bude o tom, že my jsme tam chtěli zkoušet přebíjení těch nábojnic. Ale tak jako na druhou stranu, ono, že jo, můžeme si vystřílet na vlky, na ty Timberwolfy, co tam budou, to na 100%. No a potom to, že jo, potom můžeme, není tam, je to dobrý. Potom můžeme si ty vypálené nábojnice vyzkoušet sami. Tam, takže se nemusíme nutně vracet, ale uvidíme, jak to vlastně bude, pokud my vůbec přežijeme tu cestu tadyhle v tom. Jo. To jako ani nebudeme o tom zatím uvažovat, že bychom až tak daleko předbíhali. To je taky špatně. Tak odejď z toho močálu, samozřejmě my jdeme. Jo. My jdeme a jdeme se přepravit. Já si myslím, že zrovna tady na rozbité železnici v této oblasti, když jsem byl v úplně prvním nahrávání Long Darku na svém profilu, který počítám už neuvidíte, ne že by byl smazaný, ale byl šílený, nedalo se na ně dívat. A já úplně první videa prostě stahuju z oběhu, takže pokud tam ještě nějaký jsou, můžete na profilu pohledat, ale říkám, je to prostě bohapustej začátek, jo, já jsem neuměl ani renderovat a vůbec nastavovat zvuky a vůbec všechno, jako byla to řehole, jo, ale jsem rád, že jsem takový youtuber samouk, jo, že prostě jsem si to sám všechno takhle pozišoval. Tak, ví, jak to bude, Kemfe, jak to bude, bude to následovně, tamhle tou průrvou, když půjdete, teď na ní koukám, tak to jenom celý obejdete, je to ztráta času, jo? Občas tam na něco narazíte, nějaký šípky a vůbec všechno. Mrtvolka sem, mrtvolka tam, ok, dobrý. No ale spát se tam nedá. A my chceme právě najít něco ke spát. Jo, fuj, to jsem stále. To je on. To je ten jelen. To je ten jelen, pan, nebudu tě jíst, neboj se. Tak určitě ne. Tak, nice.
Samozřejmě cesta tady je zavalená. Můj milý dělenovitý příteli, bacha na ty svý parohy. Tamhle, takže vy to stejně musíte obejít. Jo, ty seš tired, to není dobrý, to není good. Vy to musíte obejít, jo, tam z té strany, tam je to zavalený, zapadaný. Takže se teď tímhletím údolí. A teď, já vím, že by tady někde měla být. Někde měla být nějaká jeskyně, jo. Když ne, tak budeme muset velmi a opravdu velmi riskovat a spát pod nebem širým. Jo. Kurňa. Jo, tak to není ono. Oh! Ty vole, bej to vyšší vejška, no taky konec. Jo, koukám do číče a vidíš to, jo, nic si nezlom, nic si nezlom, nic si nezlom, nic si nezlom, kemfe. Jo, je to v pohodě, je to nice. Dobrý, dobrý. Tak, tímhle s tím údoličkem, jako hele, sešplá to někde i tamhle, zkrátka dobře, musíte tadyhle jste po těch skálách nahoru. Jo, tady vám to tvoří takovej most. Aspoň to tvořilo takovej most. Kempe, kde je ta jeskyně? Seš tajer takový. Blázni! No, každopádně... máme kávičku. A je, jestli nemáme kávu, no tak to nebude dobrý. Jo, máme poslední, dej si energetickou tyčinku. To nám trochu doplní energii a dej sem poslední kafe. Poslední, máme tady ještě takových šálků, že nevíme co s nima, jo, ale jsme trošku zabonusovaný a jdeme dál. Tak tady někde, jo, tady je ten most ze dřeva, z klacků. A to čičo, nevím. To tady dřív nebylo. Tohle, myslím, jo, tady. Tohle ta průrva. Ty si neudělali, no to je kravina jít na Blake Nerku. Jo, ne, neudělali. Počítám, že ne. Tudy se vylejzá z nějakého jiného průšvihu, mám takový dojem. No hele, hodíme tam oko. No jasně, no. Jo, to se vylejzá tam z toho jezírka. Jo, když náhodou čirou, ale opravdu čirou náhodou, vy spadnete z toho kmenovýho mostu. Co tam je, což teda mimochodem asi, když už máte 135 dnů, tak je opravdu špatná náhoda, opravdu blbá náhoda, anebo nějaká taková pitomá frajeřinka. Jo. Mimochodem pitomý frajeřinky tady stojí spoustu životů, bacha na to. Viděli jste před chvilkou, že já jsem čuměl, jo, tadyhle na tu průrvičku a spad jsem ze srázu. Bej ten sráz 40-50 metrů vysoký, tak jako máme po škole přežít. Jo. No ale zase bychom otevřeli něco jiného, třeba interlooper nebo příběh. Mimochodem ten příběh ten chystám, jo. Je k němu čeština všechno od Lurka a takhle, takže jako no problémo. To jako nevidím v tom žádný problém, ten si dám příběh, jsem nehrál. A dost mě zajímá, že to bude takovej Verost feel. Nice. Vylezeme nahoru, já vím, že tady kousek ještě je mašina, jo, vidíte tady tu, kdybyste slezli dolů, nemuseli byste svartit, jo, takhle, jo, nicméně to bych nebyl já, abych si to prostě udělal po svém. Když můžu, tak si pomůžu, občas i do pekel, jo, nicméně začínám být so tired, opravdu, že umělený. Takže vím, že tady není žádný werewolf, žádný vlk, mám ani kávičku, tak já to udělám, Kempfe. No, mimochodem, to udělám asi tak, že... Tak se mi nechce. Jako uvažoval jsem, že bych si tady pod skálu dal spacák, který mimochodem... Jo, já ho furt kontroluju, jo. Vám se to může zdát... říct si Kempfe, jsi blbý. Ne, ne. Jednou jsem spacák zapomněl, buchuji v jakém čertu. Jo, málem jsem umřel. Nehledě na to ve škole přežití, tady máme i tu situaci,
kdy jsem spacák nechal během sněhový bouře v nějakým výklenku, kdy jsme se šplhali k tomu letadlu. Jo. Malem jsem umrznul a když jsem našel jeskyni pod novým blouděním plně červený, vyšťavený, tak jsem zjistil, že nemám spacák a musel jsem se dopovat kafem a vším, než bouře přestane, abych našel směr zpátky ke spacáku, jo, takže spacák je základ. Jo, jednak vás zahřeje, jednak vám dá životodárný spánek. Až půjdeme na zpátek, tak nemusíme to obcházet celý, stačí to tady vyšplát potom, jo, bezpečně se to dá se svartit. Tak, nyní se dostáváme na takovou překládku dřeva. Tady to začíná být trochu divočíší, protože tady jsou páni vlci. Medvěd tu nebejval, jo, medvěd tu nebejval, takže to by mělo být safe, jo. No, ale já prostě začínám být opravdu nemalá. Tamhle je nějaká mrtvolka, myslím si, že žádnej pán tam nebude. No, nebude. Ani machine feara, to nebejval. Beru to většinou právě takhle kolem dokola, protože vím, že tamhle někde jsou vlci, tak aby na mě neviděli. Kucí, kupatý, nechtěl mě porafat. Já jsem svýho času přespával, když bylo pěkný počasí. Je to takhle jako zapadlý mezi tím. Tou skálou. No a tam jako to, tam když se neobrátí vítr přímo proti vám, tak jako dá se to. Je to tady čistý. Takže teďka můžeme v klidu a v pohodě kráčet, jo, k našemu cíli, což je taková lokomotiva, která je kousek odsad. A tam, pokud mi to možnost dovolí, tak tam bych se prospal, tak hoďku, dvě, co, ne, protože jako venku tady zrovna v této přírodě se mě nechce spát, zakládat oheň, tady ne. Není jistota, že vám bude hořet celých 10 až 12 hodin, protože zkrátka tady je otevřený prostranství. Jak je to tady za mrtvolku? Nějaký pán? Je to pán. Tamhle je, ano, mašina. A tam, to, tam vypadá, že dovnitř asi moc nebude. Se moc podívat. Tak, co pak máme v letušky? To bude v handy. Vypane. Tak, no, tak jako vezmeme, protože budeme chtít se prát věci. No, hele. 100% nám mašina určitě nedá, co potřebujeme. Jo? To znamená tu plochu. Ježišmarja, lezu dobře. Jo. Je vidět, že únava je brutální. Lokomotiv engine, jasný, to je prostě motor lokomotivy, no, nevím, mašina. Prostě tak, či ona. Takže je třeba, jo, kabely na zem spadlí i během apokalypsy, bacha na ně. Jo, pokud máte šanci to obejít, tak to obejděte. Nikdy nevíte, který čerchman. Nicméně tady by to mělo být celkem relativně si. No a budeme tady, je tady páčidlo, který tady prostě teď nechám. Teď ho řešit nebudu. Sirky zas. No a můžeme vyšplhat sem. Teď mě zajímá, můžu? Nebo nemůžu? A nemůžu, jo. Ale risk je zisk, jo. Takže se napasuju co nejvíc k mašině. Kvůli větru. No a dám si 2 hodiny, to risknu. Riskuju to z toho důvodu, že mám na sobě medvědí kabát, mám na sobě vlčí kabát, jo. Takže pokud začne nějaká fujavice, mám ještě relativně dost, prosím, jo. Relativně ještě dost času. Riskuju hodinku, riskneme ještě. Mám relativně dost času se někam zdekovat, jo. Kdybych měl na sobě jenom jednoduchý oblečení jako za začátku, tak jsem tuhouš. Wow! No co to tady máme? Tmu? Snažím se zhmotnit tmu, což se mě v Long Darku velice často daří. Jo, já si rozsvítím strojní lampu. Jo, protože fouká vítr, zapálit světlici, tak bychom prd slyšeli. Jo.
Fejda, vítr se uklidnil, takže jsme zhmotnili tmu a teďka se dostaneme do prdele. Jo, táhni pryč, já omlouvám se za sprosté výrazy, ale teda ten mě trochu překvapil. Táhni! Tak, ten mě nevadí, že to dostal dvakrát, protože on se tady pohybuje a to může být jídlo. Odkáď. Co? Jsou všude! Táhni. Ty vole, jak mě to zcvaklo na prázdno. To snad ne. To je hotovej horor. Kempfe, panika ničemu nepomůže. Ty si nekontroluješ prostě munici v zásobníku. Kámo, ty nemůžeš. Dobrý, já to se sbírám, protože tady nebudu nechávat bordel. Rozhodnem se, jestli sebou je vzít. Pravděpodobně je vyhodně. Je to dobrý, je to dobrý. Tak si zapálíme zase mechanickou svítilnu. Ty vole, chlapi! Vy prostě nedáte pokoj. Já vás zase budu muset opravdu vyhnat. Pojď blíž! A máš to! To je první. Uf. Tak, víš co udělám? Dvoje střeva, 3 kila masa, jo, uděláme to takhle. Lovecký nůž, který má, ten má nejmíň. Sledovat si staty, má to svůj důvod, já hnedka řeknu který. Ne, že bych to sebou tahal, protože nalákám toho druhého blba. Ale, připravím si to tady. Všechno, smrdím ještě, no tak jako, ty střeva určitě ještě vyhodím, ale kůže. Nemusela být, protože, dobrý, jo, tu druhou dám sušit. Proto se vrátím, protože já tady budu lovit medvěda, vážení přátelé. Jo, ty si myslíš, že si na mě troufneš? Já si vezmu fléru, já to po něm hodím. Takže začnu řvát, jo, bacha na mě, už jdu. Protože já se sem vlastně budu vracet, vážení přátelé, jo. My tady budeme nějaký čas, jo, já zase samozřejmě, než si všechno... Jíš, táhni! Než si všechno vyto, udělám a vůbec všechno, tadyhlec si připravím, tak tady budu hospodařit, jo, samozřejmě budu vařit. Táhni! Hořechu, jeden. Jo, my jdeme tamhle do toho depotu, jo, do toho depa. Pak si to projdeme, ale to už bude pro další díl, vážení přátelé. Jo? Tak to je prázdný, tady nic nemáme. Otevřem kapotu, kde nic není. Na zadním portu taky nic a jdeme. Jo? Jinak bacha na to, tyhle ty psí frajeři, nebo tyhle ty vlci, jsou obyvateli tohle z toho dolního železničního depotu. Jo? Nebo co to je? Prostě skladiště. Jo, oni tady jsou, oni tady řáděj a jednou, když jsem s Long Darkem začínal, tak mě tady i sežrali. Jo, úplně debilně, hele. Ale to bylo taky mojí chybou, že já jsem si vyráběl obvazy zrovna v tu chvíli, kdy jsem měl prudký, tepený krvácení z krku. Jo, kdy prostě co vztah srdce, tak mě vystříknul pomalu litr krve. Jo, to nedoporučuji dělat. Jo, vždycky si připravme. Vidíte, Adeo, to je on, jeden z nich, vždycky si připravte na to obvazy. Táni! On prostě nebude. Jo, haha, táni, jsem Kempf, pán Světlic, no, on jde další, ježiši, on jde další. Jeden za mnou, druhý přede mnou. Tebe s ním, až cípneš. Chopit světlici a jdeme. Jo, takže zkrátka tady se opravdu s nějak... Jo, krvácí sviňák. Tady se s odznakem Mirka Dušína zkrátka a dobře neobejdete. Jinak furt apeluju na ty vývojáře, dej sem kopí, kámo. Jako první věc, co bych si udělal, jo, z nějakého klacku. Zahrocený klacek, opálený v ohni špičku, šel bych do čiče. Už jsem to tady říkal. A ona to neumí, naše... Au, tak, otevřeme to. Ťuk, ťuk.
Je někdo doma? Není nikdo. Patrně. Tak, auta a tohleto, ježišmarja, my si asi projdeme. Doporučuji líst sem, abyste měli přehled, jsou tady schovaný svinějáci. To si projdeme příštím díle, jo? A vůbec všechno. Jo, až se tady trochu zařídím. Teď jsem rád, že jsem se sem dostal. Ale vlk je pryč. Maitens Yard. No, takže jsme zkrátka a dobře tady. Zvládli jsme to. Zvládli. Kempe, zvládli jsme to. Pojď. Jo, tenhle depot má dva východy. Jeden tenhle ten, klasický dveře. A pak máte tohle, co já někdy používám jako poset. Zavřít to nejde. Tak, teď si rozsvítíme něco těžšího. Tak, wow. Zavřít to nejde. Ale můžete tady stát a v pohodě ty chlupatý bestiáky odstřelovat, jo. Takže tohle to si tady prohlídneme. Ještě teďka, jo, ale zbytek si prošustrujeme až prostě v dalším díle, jo. Tady se zdržíme, protože jsem deklaroval, že budu chtít zastřelit medvěda. Tento chlupatý gentleman se nachází tímto směrem v přírodě. Tam půjdeme, tam ještě jedno velké sídlo, kde pravděpodobně toho medvěda asi budeme jíst. Dej sem, zdej si. Food musíš najít, jo. Food, jo. Jinak, všimli jsme si jedné věci toliko toho, že se tu nachází postel. Jo, svýho času se to Hej, the light. Nenávidí světlo. Ti myslej, ty parchanty venku a myslej baterky, jo. Tak, ale tím chci říct, ale postel to je dobrá na to, pokud chytnete ponorkovou nemoc, můžete spát tady. Počítá se to, nebo aspoň počítalo se to jako otevřený prostor, takže tady jste mohli vyjít a v pohodě. Vegetit, vážení přátelé, bývá to. Kolik je hodin? Skoro půlnoc. Ale vezmu to sebou, protože tady si zřídím další podobnou základnu, jako máme všude, kde po světě samozřejmě. Byť do této oblasti se nevracím nikdy, jo. Nemá to žádný smysl moc. Tak, dřevo tady je a vůbec je prázdný. Tak, to je venek hotovej, tady se taky můžeme podívat ven a střílet tady na nějakou zvěř. Zbytek ukáže, až bude světlo, palety na otop, je to jasný, vážení přátelé, proto jsem vybral. Tak, potom vejdeme do vlastního skladu, jo, kde máme typické věci, jo, to si všechno prohlídíme za denního světla, ale jsou tady rozflákaný auta a vůbec všechno, všechno to harampádí, tamhle máte sud, kde můžete smažit ty chlupatý prevíty. Jo. To si prostě prohlídneme a tímhle směrem dozadu je ještě kovářská vidě. Takže do tu najde kladivo, jo, tak je prostě king. A tohleto je naše hlavní místnost. Tady já si prostě dělám úplně všechno a veškerý zásoby a vůbec. A na saveu, který už dávno existuje, jsem tady měl hromady benzínu a dalšího. Nicméně, z dnešního videa je to všechno, my jsme se dostali až sem s trastiplnou cestou, relativně přetížený, ale dejme tomu, taky toho polovinu vypijeme a sníme. Jo, já určitě, protože teď si postavičku musím zase pořádně dofůlovat. Jo, hele, polívku tady mám ještě. A to, a dát jí spát, ať prostě se má alright a dobře a vůbec všechno sluníčkově, co nejlépe pro další díl a demokratický domlouvání medvědovi, jo, protože na něj platí prostě tohleto humanitární střílení. No nicméně, z dnešního dílu je to vážně všechno a doufám, že se vám video líbilo, že jste o něco zase chytřejší, co se týká této školy, jak to dělat, nedělat, jak tam chodit, a jak v tom chodit, byť jste přetížený, jo, ale už si to můžete dovolit, no a příštím díle se podíváme, jak to vlastně tady bude fungovat dál, no takže mějte se krásně, pište básně,
Bacha nedásně, já si to dá dýmku a u dalšího videa z Long Darku zatím čau čau.